Moje finanční rada by byla nevázat se, nezadlužit se a investovat do sebe, do poznání. Dobrý den, já vás vítám u dnešního dílu, kde jsem pozval Petra Máru. Děkuju moc za přijatí pozvání a jsme v současné době na konferenci Colors of Finance. Chtěl bych se zeptat, jak se vám líbí na dnešní konferenci? Díky za pozvání a za možnost udělat ten rozhovor. Líbí se mi tady extrémně příjemná atmosféra. Lidi se usmívají, to je super, to na každé akci není, takže zatím se mi tady líbí moc. Měl jsem tady jednu přednášku, která si myslím, že fungovala, takže dobrý, super. Super, tak to jsem rád, ze stejného důvodu tady taky jezdím, že je tady velice příjemná atmosféra. Jelikož jsme na finanční konferenci, tak bych se chtěl zeptat, co pro vás znamenají konkrétně peníze? Prostředek. Peníze jsou pro mě prostředek dělat věci, které chci dělat nebo potřebuji dělat. Takže já k ním nemám takový úplně vztah, že bych je jako vydělával a schovával. Já peníze používám na to, abych zlepšoval sám sebe a byl schopen peníze tím pádem vydělávat větší na další věci. Tahle nad tím vlastně jako přemýšlím, nebo hodně jsem přemýšlel od určitého věku. Teď už část peněz dávám stranou samozřejmě, všechno přemýšlím dlouhodoběji, což jsem jako dřív nedělal, ale jinak vlastně pro mě finance jsou způsob, jak zlepšovat sám sebe. Investice do sebe sama. Super, super. Vy jste mi trochu zodpověděl na tu další otázku, kde jsem vás se chtěl zeptat, třeba kolik procent příjmu si dáváte bokem. To se asi nedá úplně konkretizovat, ale kdybyste to dokázal tak trošku třeba odhadnout, kolik prostředků jste třeba dříve dával bokem, nebo jak jste s nimi pracoval. Já jsem v jednom videu řekl přesnou cifru, což u mě aktuálně asi nějakých 27 tisíc měsíčně dávám stranou, jakoby na nějakou dlouhodobější investici. Procentuálně, kolik to je, to teďka nechci, asi ani dokážu jako úplně přesně vypočítat, takže bych to nechal u té konkrétní cifry. A dřív jsem tohle třeba vůbec neřešil. Já jako prostě dřív to opravdu bylo jenom vydělám, investuju zpátky a pak se člověk dostane na určitou úroveň, kdy už nepotřebuje investovat, řekněme, jako všechno, co mu zbyde a je schopen to jako diverzifikovat, jo, takže pak už já sám sebe vnímám, jak to říct, aby to neznělo blbě, nechci říkat stroj na peníze, ale samozřejmě každý z nás tady vydělává peníze tím, že pracuje, jo, a od určitý úrovně už vím, že nemusím tolik vracet zpátky, že už to běží víc samospádem a tím pádem prostě ty peníze můžu dávat někam jinam. Super, super, děkuju moc za konkrétní odpověď, to jsem opravdu nečekal. Další otázka je, když jsme tady na té konferenci těch finančních poradců, tak jaký vy názor třeba máte na finanční poradce nebo tady na tento obor? Jakoby tohohle oboru občas můžete slyšet negativní komentáře, pozitivní komentáře, samozřejmě ten trh to vnímá všelijak. Za mě moje osobní zkušenost je to o lidech, jako vždycky je to o tom, koho potkáte a kdo je schopen vám dobře doporučit. A já třeba za sebe nejsem schopen pochopit, pobrat všechny informace, které se na finančním trhu jako objevují, ani omylem. To znamená, potřebuji najít někoho, komu důvěřuji a je schopen mi tu cestu ukázat. Jo. Čili, a to je v jakýmkoliv oboru, máte lidi, kteří jsou kvalitní, máte lidi, kteří jsou nekvalitní. Prostě je to všude, jo. Je to nejsi pracujete s technologiemi, ne s financema. Takže pro mě jako ten obor nemá jako specifický nádech, pro mě do toho, koho v tom oboru najdu, aby mi poradil s tím problémem. Jo. Super, super, to s vám souhlasím. A dá se říct, že máte někoho teďka, kdo se vám stará o finance? Mám. A vystrašil mě trochu, co se stane, když nebudu investovat nebo spořit. Takže to udělal dobře. Samozřejmě mám, no. Nejsem schopen to kompletně řešit. Já si třeba trošku hraju, a to je fakt jako spíš jenom zábava, na úrovni akcích, anebo teďka, co je pro mě zajímavý, z technologického hlediska blockchain, kryptoměny. Což mám jako hodně jako téma, který si myslím, že bude hodně velký. A když sleduju některé technologické firmy, co dělají, tak si myslím, že to může hodně změnit celý ten sektor. Jo, že stejně jako se mění elektromobilita, přišly počítače, nikdo nevěřil, že něco takového bude existovat, internet změnil náš svět. A myslím si, že tady to může být další ten disruptor, který prostě jako změní ten trh. Ale ano, mám poradce. Super, super. Nebudu se ptát nějak konkrétně, to ne. Ale zeptal bych se teďka trošku jinak. Kdyby vám třeba někdo dal nebo byste vyhrál částku ve výši 10 milionů korun, tak jak byste s ní naložil, aby vám vytvářela nějaký pasivní příjem na důchod? Jestli jste někdy o tomhle přemýšlel. Pasivní příjem na důchod? 10 milionů? Tam se na to dá pojít dvouma rovinama, jo? Kdyby se mi něco takového stalo, a já upřímně si nejsem jistý, jestli bych chtěl, aby se mi něco takového stalo. Já nevím, jako věci zdarma jsou strašně nebezpečné, protože k ní nemáte žádnou hodnotu, nemáte k ním žádný vztah.
když jsem byl na jedné konferenci ve Vegas, jsem tam vyhrál $1000 úplně nesmyslně v ruletě a druhý den jsem je utratil, protože ty peníze neměly pro mě hodnotu. Jo, je to prostě, že se to zbaví. Takže to, co bych možná spíš udělal, je vzít těch 10 milionů a možná místo investice bych udělal to, že bych poplatil veškerý dluhy, hypotéky a takové ty věci, které máte. Jo, vlastně jako mít čistý štít a pak mít možnost se víc narychnout. Možná, že to by byla jedna z variant. Jo, to znamená, část toho by šla do tohohle. Ten zbytek by bylo sedět se s poradcem a zeptat, co si o to myslí. Já říkám, pro mě by to určitě z části byly ty věci, které jsem zmiňoval. Mě pořád vlastně baví investovat do vlastních projektů, takže dost možná by to z velké části bylo investice do věcí, které dělám, než jako vyloženě do finančního produktu. Jo, to znamená, bylo by to nějaká, já bych to diverzifikoval, to znamená, akcie mi přijde zajímavý, to znamená, asi bych si, buď to nějaký fond, že nechat to jako tím směrem, který jako může jít, pak jsem něco konkrétně vybral, protože mě to baví a pak na tom asi prodělám, ale to je součástí hry. A pak čas prostě investování do sebe, no. Nebo do projektu vlastního. Jo, díky. Je vidět, že se v tom takhle už orientujete a máte svůj názor, že jak se říká, hodně lidí, co vyhrálo třeba ve sportce, tak následně zbankrotovali nebo i skončili jako bezdomovci. Takže jak říkáte, když někdo dostane peníze zadarmo, dopadá to většinou špatně. Je to nebezpečný, protože nevíte, co s tím máte dělat. Jo, jste mimo komfortní zónu a vy se do ní chcete vrátit zpátky, tak ty peníze utratíte. Ano, což je škoda, no. Super. Teďka taková otázka na tělo. Vaše nejdražší zkušenost. Kde jste se třeba nejvíc naučil, ale zároveň vás to stalo nejvíce peněz? Já budu třeba chvíli přemýšlet. Nejdražší zkušenost? No, vlastně jako v podnikání jsem měl několik hodně drahých zkušeností a to byla... Já hodně podnikám na důvěru, jakože já neřeším moc smlouvy dopředu a objednávky. Prostě já věřím, že když si s někým podám ruku a domluvíme se, že tak bude, což samozřejmě občas nemusí jako úplně vít. Jo. Poslední roky se mi to nestalo, ale pár let zpátky jsem měl jednu, dvě firmy, které byly schopny jako toho docela blbě zneužít. Tak to byla hodně drahá zkušenost. Ale to je asi ta nejdražší zkušenost. No. Druhá možná. Druhá zkušenost a vlastně úplně jinak je zdraví a neposlouchání vlastního těla. To je taky hodně drahá zkušenost, ale nesouvisí to s penězma. Nebo na konci super. Jo, ale ne na začátku. Jo. Ale to jsem moc rád, že jste zmínil to zdraví, protože já si myslím, že to je jedna z nejdražších zkušeností hodně lidí, kteří vydali hodně peněz, ale přesně. Odneslo to zdraví. No. A teďka naopak ta pozitivní věc, třeba na čem byste nejvíce vydělal peněz, nebo co vám přineslo nejvíce peněz? Asi se budu opakovat, ale pokud jde o to, co mi nejvíc přineslo peněz, tak jsem to byl vlastně já, tím pádem jako investice do sebe sama. No. To znamená nějaká forma vzdělání, teď nutně neříkám škola, ale zkušenost. Jo, prostě výstup z komfortní zóny, vyzkoušet si, jestli něco dám nebo nedám, někdy jo, někdy ne. Ale ta zkušenost zvyšuje hodnotu toho člověka na tom pracovním trhu, pokud použijete ten výraz. Tím pádem zase dopředu od nějaký hodinový výsazby můžete si učovat větší peníze. Takže to je pro mě pořád jako největší investice, protože. Pro mě vzít někam peníze a dát je, tak mi hodnotově vydělám mnohem méně peněz, než kolik udělám za den, měsíc práce, jestli mi rozumíte, jo? Zatím to ještě není překlopený. Musím velký množství peněz, abych jako na procentech vydělával to samé, co tenhle člověk je schopen vydělat za nějakou dobu, čili to vnímám pořád takhle. Což se samozřejmě v určitý fázi změní. Že? V té fázi už bych ideálně rád, kdyby ten druhý balík už byl dost velký na to, abych mohl pokračovat v tom životním stylu, což nejsem úplně jistý, jestli se mi podaří. A neříkám, že to je nutně cílem, ale pořád ta investice, myslím, že člověk by měl pořád nejvíc investovat do sebe, protože že to prostě je důležité. Super, super. Vy jste mi zase odpověděla na další otázku, kterou jsem se vás chtěl zeptat. Ale ještě, když dáme takový ten doplněk, že když si řekneme na rovinu na tom YouTube, kde bude tenhle rozhovor vycházet, je hodně mladých lidí. Hodně lidí, kteří jsou i před tím produktivním věkem. A když ten posluchač bude, řekněme, na střední škole, bude se rozhodovat, kam půjde následně, jestli na vysokou, nebo rozjede své vlastní podnikání, nebo něco takového, je něco, co byste řekl třeba svému já v 18 letech ohledně financí v současné době? Ohledně financí? Já nevím, jestli se vám to odpověď bude líbit. Úplně přirozeně. Jako to, co asi třeba zpětně říkám, že jsem mohl udělat jinak, já jsem začal podnikat moc brzo, což na jednu stranu je výhoda, protože jsem tam, kde jsem, díky tomu.
Ale na druhou stranu jsem třeba necestoval, nedělal jsem takové ty věci, které prostě lidi na škole dělají, jako, že prostě ta volnost, jo, to, že na jednu stranu je to dobře, na druhou stranu je to vlastně škoda, protože člověk mohl jako poznat sám sebe a svět z jiného úhlu. Mně se líbí myšlenka, kterou jsem četl u John Vanhara, a on tam někde na jednom článku popisal, že člověk mezi 20. a 30. rokem by měl zkoušet a hledat. Jako ideálně si myslím, že moje finanční rada by byla nevázat se, jakoby nezadlužit se. Jo, to znamená utratit to, co vydělám a investovat do sebe, do zkušení, do poznání. Po 30. by člověk už měl jako vědět, co chce dělat a mít ten směr, protože mezi 30. a 40. rokem nabíráte největší trakci. A po těch 40 už by člověk měl být ideálně odborníkem v té dané oblasti a jakoby cashovat zpátky tu investici, kterou udělal v těch posledních letech. Jo, to jako uvedl jenom článku, já jsem na to koukal, říkal jsem si, jo, to vlastně není jako vůbec blbý uvažování. Jo, někteří lidi nastoupí strašně rychle, ve 20 už si definují, co budu dělat 20 let a ono to nemusí vyjít. Jo, takže já jsem tuhle fázi neudělal jsem to tak, takže dopadlo to, si myslím, jako dobře, nebo jsem v pohodě s tím, jak to dopadlo. Ale myslím si, že mít tu možnost zkoušet víc různých směrů a hledat, na co mám talent, na co mám nějaký nadání, je určitě něco, co dává smysl. Čili já třeba ve 20 asi bych finance úplně tolik neřešil, spíš bych se dával pozor, abych se nezadlužil a hlavně investoval do sebe. Abych pak ty peníze byl schopen vydělat a pak bych začal řešit, co chci mít v 60, 70. To je můj pohled. Super, super, díky moc za názor. Tak děkuju moc za rozhovor a uvidíme se třeba někdy příště. Díky za pozvání, díky, mějte se hezky. A nezapomeňte odebírat můj kanál tady tím červeným tlačítkem dole, protože pak budete mít vždy aktuální informace. Takže odebírejte tady tím tlačítkem dole. Odebírejte.